Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frere a já vás vítám u dalšího videa. Dneska si spolu zareagujeme na Steje a jeho valentický song, který má realizovat parodii na Adama a Kajumiho, takže já to nebudu dále zdržovat a vrhneme se rovnou na to. Samozřejmě vám chci ale ještě poděkovat za vaši podporu, lidi, jste neskutečný. Za chvilku přesáhneme hranici 120 odběratelů, takže opravdu děkuji moc. Takže jo, lidi, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k jídlu a začínáme. Mé jméno je Frere. Takže dámy a pánové, jdeme na to. Adame, víš co? Já ti ukážu, jak se má udělat pravá valentýnská písnička, jo? Jo. Tohle je pro všechny moje zlatíčka na Valentín. Užijte si to, lidi. Jako úvod úplně fakt kratičky, že prostě užijte si to, lidi. Prostě fakt jako paráda, jo. Teď 12, pokud neznáte, tak je reakční kanál a jde mu to opravdu úžasně, takže jako fakt je to paráda. Je to prostě super sledovat ty videa a musím vám říct, že toto je fakt jako úžasný. A tím, že udělal vlastně tu parodii a já jsem už dělal reakci na Adama Kajumiho na original song, tak jsem si řekl, že by bylo celkem úctyhodné udělat reakci i právě na takovou tu parodii a je mi velkou ctí, že je to právě od pana Steje. Takže jsem fakt zvědavý, jaký text k tomu vymyslel a už teď je jasné, jak to podá, že to bude prostě takový ten amatérský rap, který ale může pobavit, kdo ví. Uvidíme. Tisíce lidí, co mě tisíckrát vidí, jo, ta polovina z nich nad tebou masturbují. Že jsi vážný kost, o tom nejsou pochyby. Ne. Ukažím svý kost a potom půjdem na ryby. Ale vem si ochranu, vážně nechci chytit AIDS. Bez něho... Že prostě vem si ochranu, nechci chytit AIDS. Ale hej, doufám, že tohle viděl Adam Kajumi a že na to zase Adam Kajumi udělá reakci, ty blaho, protože tohle je fakt super. Vem si ochranu, abys nedostal AIDS, ty blaho, tak jako proč ne, proč ne? To bude vážně nice, holka kolem mě je samý ice, večeři si uděláme rice, někdy jsem sám, někdy nevím co s tím, radši než tě poslouchat se radši zastřelím, že všechno je alright, tomu nevěřím, tvůj nelegální party si prověřím, to jo. Mně se tam líbí prostě ty reference na všechny ty jeho písničky, ještě aby tam zaznělo to emoji a bylo by to úplně super, jako jo, tam si to fakt, pokud znáte trochu ty od Adama Kajumiho ty písničky, tak si tam můžete všimnout, že on na ně poukazuje. Ale je to fakt super, ten videoklip, on si s tím fakt dá práci, prostě text dává smysl, je to fakt jako, doslova je to parodie, je to fakt jako super. A není divu, že se to jmenuje právě Tej 12, jo, a feat Adam Kajumi, ne. Český Valentín song 2K21 official music video, je to fakt super. Nenapsal tam schválně tu parodie. A je to fakt super, jako baví mě to, fakt mě to baví. Slyšel jsem, že máš svoje limity, při tom, že se chováš jako primitiv. Limity, opět. No hochu, měl si zůstat na TikToku, nespívej tu o lásce, když děláš nezletilou holku. Já dám tisíce lidí, co tě tisíckrát vidí, a ta polovina z nich na tebou masturbuj. Že si vážně kost, potom nejsou pochyby, ukaž jednu svý kost a potom půjdem na ryby. Ale vem si ochranu, vážně nechci chytit AIDS. Bez něho to bude vážně nice. Holka kolem mě je samý ice. Večeři si uděláme nice. Tady že lol. Jo, dámy a pánové. Veselý Valentín všem. To je pro tebe, Adame. Miluju tě. iTunes a Spotify. Hej, no ty blaho. Tak to vůbec, kámo. Jak je toto pro boha napadlo? Ježiši Kriste. Dobře, já dneska nespím tohle. To je jasné, dneska prostě nespím, jako bohužel lidi. Ty vole. A tohle, dámy a pánové, je pro dnešní video všechno, takže doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, zanechte like, případně odběr, pokud se zde nový nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. A já se na vás budu opět příště těšit, takže se mějte a zatím čus.